televize Light Channel uvádí webinář se Stevem Wolbergem Živelné pohromy. Začněme tímto. Fox News pohotovost. Evakuujte se nebo zemřete, zní varování úřadu v Puerto Rico devastovaném Irmou. Není tu žádná dobrá zpráva a je potřeba se za tuto oblast modlit. Dobrý den, jsem Linda Kincaid. Děkuji, že jste s námi v této edici zpráv CNN Newsroom. Texas právě zažívá katastrofální pohromu. Z ní se dostat potrvá roky. Přátelé, toto je skutečnost jako z hororového filmu. Opravdu? Ne, říkám, že jako. Postupuje to tak rychle. V noci spadly obrovské přívaly deště a víme, že tato katastrofální situace se bude jenom zhoršovat. Zde jsou zprávy z Národního zpravodaje počasí. Řekli, že to přesahuje vše, co dosud zažili. Pokud jste si mysleli, že hurikán Harvey byl dost zlý, přichází tu hurikán Irma. Při prvním zničujícím doteku v Texasu dosáhl hurikán Harvey kategorie 4. O ne, toto není hurikán Harvey, to je další. To je hurikán Irma. Více bouří, větší bouře, horší záplavy, více srážek. Nestvůrný hurikán, nejsilnější ze zaznamenaných nad Atlantikem, narazil do Karibiku a zanechal spustošné ostrovy. Chci se vrátit k tomu videu, jen si poslechněte ten zvuk, když udeřil na St. Martin. Extrémně silná bouře, mnoho ostrovů postiženo. Mnoho Američanů, kteří se nedostali pryč, se snaží před tímto hurikánem utéct. Tento družicový snímek dnes večer ukazuje oko hurikánu páté kategorie. Dobré ráno, snažíme se dostat všechny z evakuačních zón. Děkuji, že šíříte zprávu dál. Tyto věci se dostanou velmi blízko a budou mít velký dopad na náš stát. Mnozí říkají, že současná dráha Irmy je nejhorším případem scénáře pro jižní Floridu. Byla to nejsilnější bouře za několik desetiletí s rychlostí větru dosahující více než 200 km za hodinu. Zprávy o hurikánu Irma budou pokračovat za moment. Podívejme se na nejnovější zprávy, které přichází z Mexika. Dostali jsme první zprávy o silném zemětřesení, které udeřilo na pobřeží Chiapas, Mexiko. Trvalo jen pár sekund položit tento region na kolena. Devastující zem měnící 7,2 stupňové úterní zemětřesení. Při zhroucení základní školy zahynulo více než 20 dětí. Ze zřícenin se dnes vytahuje mnoho dalších těl. Mnoho jich stále chybí. Místní reportér varoval diváky, aby zůstali klidní a hledali přístřeší před tím, než se sám rozhodl tuto radu uposlechnout kvůli stále silnějším otřesům. Dnešní ráno žijí tisíce na ulici a bojí se jít domů. Hodiny před začátkem zemětřesení zaznačily 32. výročí zemětřesení z roku 1985, které zde zabilo více než 10 000 lidí. Mnozí používali vrtáky, které využívali několik hodin poté. Velká část Kalifornie je dnes večer v ohni nebo v riziku zásahu plamenů. V Kalifornii je právě teď 30 aktivních ohňů.
Podíváme se na západ, kde Los Angeles čelí největšímu divokému ohni v dějinách metropole. Hrozba z těchto masivních ohňů v Kalifornii. Právě hoří minimálně 22 ohňů. Přes noc bylo evakuováno tisíce lidí. Úředníci to nazývají peklem a nejhorším scénářem. Tyto ohně hoří doslova rychleji, než mohou hasiči uhasit. Náš dům je pryč, to snad ne, náš dům je pryč. Je to naprosto devastující, je to srdcervoucí, je to zdrcující. Toto vypadá jak z jiné planety. Hasiči statečně zachraňují druhé, kteří hoří. Větry rozněcují téměř 20 ohňů v Kalifornii. Na severu státu jim říkají Diablo, ďábelské vichry. Zkáza divokých ohňů v Kalifornii se zhoršuje a vypadá, že to nemá konce. Už spálili více než 28 tisíc hektarů a přinutili k evakuaci 20 tisíc lidí. Se Mate Veria. Kalifornie hlásí stav pohotovosti, zatímco desítky ohňů hoří, včetně největšího zaznamenaného požáru v Los Angeles. Toto jsou nejničivější divoké ohni v historii Kalifornie. Lidé utíkali všemi směry, stromy padaly, bylo to apokalyptické, bylo to šílené. Čtvrt za čtvrtí vypadaly přesně jako toto, apokalyptické. Apokalypsa, slovo, které bylo stále dokola opakováno. Je fascinující uvědomit si, že všechny tyto scény, které jste právě viděli, se udály během posledních 7 až 8 týdnů. Jeden muž řekl, je to srdcervroucí, je to devastující. A řeknu vám, že se s mojí rodinou modlíme za všechny lidi, kteří jsou uprostřed dění těchto katastrof. Vítejte u dalšího webináře Whitehorse Media ve spolupráci s Light Channel Česká republika. Vysíláme živě. Máme spoustu otázek. Proč přicházejí smrtelné přírodní pohromy? Proč se toto vše děje? O co tu jde? Žijeme opravdu v apokalyptické době? Co na to říká Bible? Chci vás tady všechny přivítat. Vidím, že přicházejí lidé na chat YouTube. Na vaše dotazy se pokusím odpovědět až po skončení přednášky. Zároveň vítám přátelé z České republiky, kteří se přihlásili. Také Majku z Floridy a Paula z Washingtonu. Jsem si jist, že se připojují i další přátelé z celého světa. Vítejte u nás, vysíláme živě. Pokud se vyskytnou nějaké potíže, budeme pokračovat dál. Nejprve začněme modlitbou. Modleme se, aby Bůh byl s námi, pomohl nám, dotkl se srdcí nás všech a přivedl nás blíže k Ježíši. Modleme se, drahý nebeský Otče, ve jménu Pána Ježíše Krista, našeho Pána, prosíme tě o tvou pomoc, o tvého Ducha Svatého, abys řídil technologii a abys požehnal tento webinář. Abys pomohl mně a zároveň promlouval k srdcím nás všech v těchto apokalyptických dobách, ve kterých žijeme, protože Ježíš opravdu velmi brzy přijde. Požehnej nám, prosím. Modlíme se v Ježíšově jménu. Amen. Pusťme se do toho. Na obrazovce jste viděli mnoho klipů a my začneme článkem z Washington Post, kde to všechno dění kolem popsali lépe, než bych to řekl já. Je ze dne 23. září tohoto roku. Titulek článku zní Harvey, Irma, Maria. Proč je tato hurikánová sezóna tak zlá? A cituji. Hurikánová sezóna 2017 byla totálním útokem na matku přírodu. Jsme doslova obklíčeni a naši útočníci jsou Harvey, Irma a Maria. Jsou necitelní, silní, bezohlední, děsiví, ničiví, nemilosrdní a neúprosní. Pokouší se nás země vystěhovat z naší planety? Ničivé větry a nekončící liáky bičují a pustoší naše nejbezbranější území. Katastrofy se na nás valí skoro celý měsíc ze všech možných stran. Toto je napsáno přímo ve zprávách. Spojené státy nepamatují, aby v jediné sezóně řádily 3 tak zničující bouře.
Zdálo se, že se hurikán Harvey roztočil těsně předtím, než udeřil 26. srpna do země, poté si pár dní odpočinul nad jihovýchodním Texasem, kde následně vyvolal nevídané záplavy. A zatímco americký Texas a Louisiana byli ponořeni až po hlavu v těchto katastrofách, přichází na scénu hurikán Irma, jeden z nejsilnějších hurikánů zaznamenaných kdy nad Atlantikem. Rychlostí větru 290 km za hodinu po dobu 37 hodin dosáhl rekordu v intenzitě a délce trvání bouře na celé planetě. Země se dotkl 10. září na ostrovech Florida Keys a v pustošení pokračoval různými způsoby na obou pobřežích Floridy. Miliony lidí bylo bez elektřiny a někteří stále čekají, až se světla znovu rozsvítí. Aby toho nebylo málo, po Irmě udeřila Maria. O 10 dní později se dotkla Puerto Rica a byla tou nejsilnější bouří, která zasáhla ostrov od roku 1928. Na území USA udeřila rychlostí větru přes 250 km za hodinu se srážkami 76,2 cm. Celé Puerto Rico bylo nejen bez elektřiny, ale navíc varováno před povodněmi. Dlouho nebudeme znát rozsah škod a ztrát na životech. Obnova infrastruktury může zabrat několik měsíců. A z toho hurikánu se ještě stále vzpamatovávají. A článek ve Washington Post píše, že toto vše se událo pouze ve 4 týdnech. Pouze ve 4 týdnech. A pokud by vám ani toto nestačilo, tak brzy na to se země zachvěla. Dovolte mi pokračovat dalším článkem z New York Times. Tento časopis je velmi sekulární, velmi materialistický. To není žádným tajemstvím, to je fakt. Přesto, že nejsou náboženští, titulek zní apokalyptické myšlenky uprostřed přírodního chaosu. Může vám být odpuštěno. Toto vyšlo 8. září. A článek pokračuje. Kruté hurikány následují za sebou. Jeden z nich zaplavil Houston a druhý se chystá proletět po Floridě poté, co roztrhal Karibik. Divoké požáry zasáhly celý západ po období bouřlivých horkých teplot a suchých let. A ve čtvrteční pozdní večer udeřilo na pobřeží Mexika monstrum zemětřesení. Může vám být odpuštěno, když přemýšlíte o apokalyptických myšlenkách. A pak je tu citace muže, který řekl, bez pochyby cítíte, že doba konce se právě teď obléká do šatů zkoušek. Takže zde New York Times s titulkem Apokalyptické myšlenky uprostřed přírodního chaosu. Může vám být odpuštěno. A tou myšlenkou může vám být odpuštěno, ve skutečnosti říkají toto. Ve skutečnosti nevěříme, že má Bible pravdu, nebo že doba konce je skutečná, ale ve světle všech těch věcí, které přicházejí a řádí jedna za druhou ze všech možných stran, může vám být odpuštěno, když si myslíte, že se možná děje něco gigantického a že možná vstupujeme do doby konce. Žel, tady série pohrom nekončí. Jak už jsem se zmínil, 7. září zasáhlo jižní mexické pobřeží zemětřesení o síle 8,1. 12 dní poté přibylo další o síle 7,1 a zabilo mnoho lidí nedaleko Mexico City. Asi 100 mil od města. Oba otřesy měly smrtelné následky. Přišel říjen a Amerika se nadechla v naději, že po těch všech pohromách, hurikánech, zemětřeseních a bouřích se matka přírody umoudří a všichni si konečně vydechnou. Ale opak byl pravdou. V noci na 1. října došlo k další tragédii. Z 32. patra luxusního hotelu naprosto nečekaně a bez varování vypálil smrtelnou dávku nábojů neznámý střelec do diváků koncertu, kteří se účastnili Country Music Festivalu v oblasti Strip v Las Vegas. Zastřelil 59 lidí a přes 500 jich bylo zraněno. V časopise USA Today vyšel článek pod titulkem Bouře, zemětřesení, Severní Korea a teď ještě masakr v Las Vegas. Měli bychom se obávat, co přijde dalšího. Jak jistě víte, mezi Trumpem a prezidentem Severní Koreje to pěkně vře. A tušíme, že jsme na pokraji nukleárního měření sil. Znovu cituji, bouře, zemětřesení, Severní Korea a teď masakr v Las Vegas. Měli bychom se obávat, co přijde dalšího.
Mohlo by skutečně být ještě něco dalšího, co nás rapidně silou ohně zasáhne? A článek pokračuje. V době spojení hurikánů, záplav, zemětřesení, požáru a vření mezinárodní jaderné konfrontace, již někteří Američané mysleli na dobu konce. Takže obě tato média, New York Times a USA Today, používají slova jako doba konce, píší o apokalypse a používají řeč Bible, protože si uvědomují, že toto je nevídaná, neobvyklá a nebývalá sekvence pohrom. A pokračují. Město Las Vegas, národní herna, bylo svědkem nejhorší masivní střelby v historii USA. Je to zatím poslední z celé série jedinečných katastrof. To znamená, že to nemá obdoby. Nic takového jsme nikdy neviděli. Bez ohledu na to, kolik zlého nás postihlo, se situace může v každém případě ještě zhoršit. Může se to opravdu zhoršit? Co přijde dalšího? Amerika nemusela čekat dlouho. V různých oblastech na západě už v té době řádily ničivé požáry. Státy Kalifornie, Wyoming, Washington, Idaho a Montana. Ale v noci 8. října se posléze přihodilo něco zcela nevídaného, neuvěřitelného. Pouze týden po masakru v Las Vegas. V tu noc propukl v severní Kalifornii okolo oblasti Napa Valley ohnivý roj. V těch místech se nachází hlavní produkce vína a alkoholu Spojených států. Rovněž se tam pěstuje hodně marihuany a děje se tam spousta dalších věcí. Nicméně, mnoho z těch ohňů právě teď stále hoří. Pokud jste zhlédli fotky Santa Rosy, které můžete vidět i zde na obrazovce, tak pokud jste tyto fotky viděli, je to neskutečné. Celé čtvrtě prostě zmizely z mapy. Santa Rosa. It's just amazing. Whole neighborhoods just wiped off the map. Naposledy jsem četl, že zhořelo do základů 6 000 domů a podniků a tyto ohně, jednalo se o celý zhluk ohňů, začaly hořet v noci a byly navíc umocněny prudkými větry. Ten hlavní vichr nazvali Diablo, což doslova znamená ďábel, ďábelský vichr. Diablo, which really means devil, a devil wind. A ten těm ohňům jenom přidával palivo a napáchal tak více škod, než si vůbec dokážeme představit. S manželkou a dětmi se za lidi v Kalifornii modlíme. V Kalifornii jsme dlouho bydleli. A v této fázi, alespoň podle médií, není jediná zpráva ani náznak vysvětlení, co tyto ohně způsobilo. Nikdo neví. Ale my si zde ve studiu Whitehorse Media myslíme, že známe odpověď. A chtěl bych nyní předat slovo kazateli Ronu Fleckovi, který čeká v Control Room. Ukáže vám pohled z ptačí perspektivy na to, co dělá, a podělí se s některými fascinujícími informacemi o tom, co mohlo způsobit start těchto ohňů v severní Kalifornii. Rone, přepínáme k tobě. Dobře. Dobrý den všem. Steve se zmínil o tom, že má v Kalifornii příbuzenstvo. A sám z Kalifornie pochází. Moje manželka a její strana rodiny sice nejsou jenom z Kalifornie, ale žijí právě v oblasti North Bay v San Francisco. Její rodina je v Petalumě a můj syn se v Santa Rose narodil. Máme tam řadu přátel a sledovali jsme minulý týden zprávy, které byly plné zpráv o ohních. A pozorovali je i další lidé. Mluvili jsme se Stevem minulou středu nejen o ohních, ale někdo nám do Whitehorse Media poslal dopis o meteoritech a ohnivých koulích a hovořilo se hodně o asteroidu TC4, asteroidu, který byl blízko Země 12. a 13. října. Na internetu byla spousta šumu o těchto různých úkazech. My jsme o tom také četli a diskutovali a potom jsem našel velmi zajímavé video, které
potenciálně souvisí s tím, jak tyto ohně začaly. Takže bych teď rád pustil sestříhaný klip tohoto videa a potom vám ukážu na svém počítači pár věcí. Možná jsme na něco přišli, možná ne. Ale pojďme se na to podívat. Teď k videu. Celé video je tu jen díky tomuto člověku. Existuje YouTube kanál King Heavy. Je to jeho osobní kanál a privátní video, které natočil ze svého auta na svou palubní kameru, kde doslova ukazuje meteor, který se stává meteoritem, protože spadne přímo na zem v oblasti Tape na jeho cestě ve směru do Napa v Kalifornii. To je přesně to místo, kde začaly ty požáry. A tento člověk, myslím, že se jmenuje Kyle, vím to proto, že toto je jeho příspěvek v americké meteorické společnosti. Takže to, co tento člověk udělal, je úžasné. Naprosto náhodou měl zapnutou kameru. Můžete vidět, že ji používal asi jeden den, pokud se neresetovala. Takže nezapnul kameru teď, aby vytvořil smyšlené video. Používal tuto kameru více než den. Resetovala se na 1. ledna 2010. Funguje to tak, že pokud nezamknete datum, tak po každém vypnutí kamery a vyjmutí paměťové karty se datum resetuje. Toto už bylo prokázáno kvůli zpochybnění. U těchto kamer je to běžné. A protože byl tak prozíravý a věděl, že hrozí zpochybnění data a času, zašel na American Meteor Society, zaregistroval se a zapsal svůj nález. A je to přímo zde, 19:46, což je 7:46 pacifického času, což je... Co tady napsal? 7:47. Takže prokázal čas a nejen to. Oni to zde rovněž prokázali. Nevím přesně, jak to dělají. Nicméně, zde je zápis. Kyle 7:46. Chci, abyste si všimli těchto dalších záznamů. Všechny v horizontu 20, 36 minut. Máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 různých zápisů od 7 různých lidí, téměř 7 různých úrovní zkušeností, což nám ukazuje, že tuto situaci nezažil pouze jeden člověk. Toto jsou legitimní záznamy. A nejen to, máme 1, 2, 3, 4 časy o 8. hodině, raději tedy 20. hodině vojenského času. To je tedy v 8 večer, což vede k okamžiku, kde byly potvrzeny ohně. Někteří lidé říkají, no dobrá, pokud meteority padaly v 8 večer a oheň začal hořet v 11 hodin, jak to mohl způsobit meteorit? Přátelé, uvědomte si, že jsme konfrontováni filmy, ve kterých pokaždé ve chvíli, kdy meteorit zasáhne zemi v okamžiku, kdy ta gigantická ohnivá koule padne na zem, tak všechno, čeho se dotkne, rozpráší na padrť. To takhle nefunguje. Tyto meteority mohly být jako malé oblásky, které seberete a házíte jako žabky do vody. Ovšem, problém je, jak vypadaly na počátku. Nejdříve se jednalo o meteory, které mohou být obrovské jako domy nebo velké jako auto, ale v momentě, kdy se přiblíží k zemi, pokud se k zemi vůbec dostanou, se přemění na takzvané meteory. Ty jsou obvykle velmi malé, myslím, že existuje loňský záznam z Afriky. Meteorit vážil 40 kg. Zpráva o něm proletěla všemi médii, protože to byl jeden z těch větších kousků. Je třeba si uvědomit, oč se jedná dříve, než se dostaneme do víru hollywoodských senzací. Meteority jen tak nepřelétnou zemi, aby ničili a tvořili v zemi velké krátky. To už by se nejednalo o meteorit, ale asteroid nebo kometu, jež by takové stopy zanechali. Doufejme, že žádné takové neuvidíme. Ale znovu k věci. Zde je video, osobní video Kyle z jeho auta a já vám ho teď přehraju. Na začátku videa sledujme tuto oblast. Zde letí dolů světlo, vidíte jeho ocas a noří se za pevninou. Co nám to říká, přátelé? Znamená to, že ono světlo je dostatečně nízko, poněvadž je z našeho obzoru zastřel kopec, což ukazuje, že bylo blízko Země. Když sledujete meteory nebo hvězdy létavice, obvykle je z vaší perspektivy vidíte letět zleva doprava nebo zprava doleva a dosti vysoko na nebi. Ovšem, toto světlo vypadá, že letí přímo dolů, možná letí z atmosféry tady odsud. Kdo ví, ale bez ohledu na to, je tato věc blízko Země. Můžete to vidět tady znovu, je tu jeden ocas a zaletuje za pevninu, což znamená, že předmět je nízko a padá k Zemi. Všechna znamení svědčí o meteoritu.
Dokonce jsem pro vás, přátelé, vystřihl toto video, abyste viděli tenhle detail. Sledujte jej a znovu. Toto je video Kyle. Tady je jeden ocas a druhý. Nemůžete říci, že to není meteor. Rozhodně se jedná o meteor a potom spíše o meteorit, který přistál na zemi. A zalétá za kopec, dokonce za stromy. Tak nízko je, že i strom zastřel pohled na samém horizontu. To znamená, že je to velmi blízko země s dopadem na zem. Takže zde máme na videu důkaz těchto ohnivých koulí na nebi, které zaznamenala spousta lidí. Už to mám seznam více než 30 lidí, které mě osobně kontaktovali. Mám jejich jména hlavně pro ty, kdo pochybují. Mohu vám ta jména předat, abyste se mohli sami těchto lidí zeptat. Většina z nich má YouTube kanál. Všichni jsou z Kalifornie. Všichni viděli ohnivé koule a meteory a někteří tvrdí, že to jsou meteority. Znovu opakuji, meteorit je meteor, který spadne až na zem. Ovšem, pokud by je tito lidé neviděli na vlastní oči, naskýtá se přesto otázka. Když vidíte meteor, který letí tak nízko, že se schová za strom nebo za kopec pevniny, tak s největší pravděpodobností dopadne na zem. Toto je stoprocentně meteor a když meteorit dopadne na zem, přátelé, v okamžiku nárazu dosahuje takové rychlosti, že i kdyby se nejednalo o gigantické ohnivé koule, jen samotné tření může zažehnout menší oheň. Když tedy v našem případě o několik hodin později začaly tyto ohně narůstat, tak si jich lidé teprve všimli. A tady přicházíme k vysvětlení, proč následkem dopadu, teď už meteoritu letícího kolem 8 hodiny, byl oheň spatřen až v 11 hodin. Jednoduše v 8 hodin nebyl ještě dostatečně rozsáhlý na to, aby byl zaznamenán. V rádiusu okolo 2,5 metru začalo dout nad listí, které se posléze vznítilo. Kdo ví, ovšem přátelé, bez ohledu na to, co se tady snažím říci, jsou kolem nás lidé, kteří nacházejí jednoduché vysvětlení. Jo, v Kalifornii je velké horko a sucho, a to či ono. Jenže horko bylo i před týdnem. Proč se to nestalo o 5 dní dříve? Proč máme 5 ohnivých ohnisek v přesně té samé oblasti na různých místech, ale ve stejné geografické oblasti Kalifornie v Napa Country? Všechna ohniska začala hořet ve stejnou dobu a způsobila další ohně. Ten fakt přináší další vysvětlení legitimnosti a navíc můžete, přátelé, vidět záznamy těchto ohňů ze satelitů. Všechny ukazují stejný průběh rozvoje ohňů ve stejné době. Takže vše se odehrálo ve stejnou chvíli. Pokud tedy nebylo 5 nebo 6 lidí v lese, kteří se domluvili a měli vysílačky, rozsvítili světla a zapálili ohně v jeden okamžik, tak jediné možné vysvětlení je na těchto záznamech, které jste viděli v tomto videu. Wow, to bylo úžasné. Když jsme tuto skutečnost zjistili, rozhodli jsme se, že celou záležitost musíme ještě více probádat. A to je přesně to, co jsem udělal. Chci vám ukázat můj počítač. Díváte se na obrazovku mého laptopu. Tady je stránka American Meteor Society, o které se právě ten muž ve videu zmínil. A vidíte, že to není složité. Kdokoliv se může přijít a oznámit svá pozorování a postřehy, včetně spatření ohnivé koule. Můžete oznámit různé meteory. Na této stránce můžete dělat spoustu věcí. Chtěl bych upoutat vaši pozornost. Ve videu se mluvilo o několika lidech, kteří šli na tyto stránky a oznámili, co viděli. Ve videu jsme jich viděli 7. Teď to číslo vzrostlo, myslím, na 17. Je tu Adam, George a když kliknete na popis, dostanete detaily toho, co napsali. Je tu celá řada jmen až dolů. Zde je mapa oblasti Bay v San Francisku s ohni, které stále hoří. Zde je Santa Rosa a údolí Napa, St. Helena. A když se podíváte tady vpravo, když najedu kurzorem tady na pana Kyle a malou kamerku, vidíte tu figurku poskakovat. To je místo, kde Kyle řídil a kdy ta jeho palubní kamera zachytila na videu ohnivé koule. Pokud si vzpomínáte, letěla velmi blízko k horizontu, ze zhora zleva dolů doprava. Chci vás vzít na Google Earth a jen vám ukázat, kde to přesně je. Toto je přesně místo, kde podle svého oznámení řídil.
Je to dálnice 160. Jel tudy a pokud se podíváte na video, tady byla značka označující levotočivou zatáčku. Pokud byste jeli sem, je tu město Rio Vista a já jsem si tady nakreslil přímku a prodloužil ji za tu dálnici. Protože když jedete po této cestě a díváte se do dálky, kam vás to ve skutečnosti navede. Tady vidíte, trošku to posunu dolů, tak máme to. Tato přímka vás dovede až k těmto kopcům, jak bylo ve videu řečeno. Zdá se, že ty ohnivé koule letěly dolů a možná spadly, jak se zmínil, za stromy. Ovšem, když se podíváte na tuto čáru, je zde několik hřebenů. Pokud byste ji posunuli kousek tady, vzpomeňte si, že meteor letěl zleva doprava. Toto je pravděpodobný směr, nevíme to přesně, ale asi někde tady ty ohně začaly. Zde je Napa Valley, Santa Rosa je za tímto hřebenem. Ohně podle popisu hořely nezastavitelně kolem těchto hor až sem do těchto předměstí. Takže je více než pravděpodobné, že příčinou těch ohňů byly meteority. Možná si myslíte, chlapi, vy si tady vymýšlíte, jak může meteorit zapálit oheň. Posuďte sami, když se podíváte na toto datum, je 4. říjen. Před méně než týdnem začaly ohně v Kalifornii, tady máme Union Leader, což jsou noviny New Hampshire. Titulek píše, může to trvat další den, než se lesní požár, pravděpodobně způsobený meteoritem, dostane pod kontrolu. Tady je záznam z Boston Globe. Odkazy na tyto weby dáme do popisu našeho YouTube kanálu. Titulek píše, meteorit mohl vznítit požár v New Hampshire, který hoří od úterý. A ještě tu mám jednu zprávu, titulek. Na obloze byl zahlédnut meteor před tím, než White Mountains vzplály ohněm. Toto vše odkazuje na ten stejný ohněm, takže je to možné? Vypadá, že určitě ano. Vrátím se na tuto webovku. Nemohu se o to nepodělit. Často mluvíme o rostoucím počtu zemětřesení, záplav a tornád, které tu vždy byly, ale sledujte tato fakta. Od roku 2006 celkem 500 zaznamenaných událostí do roku 2011-2012. A sledujte zde, rok 2016, ještě neskončil rok 2017 a už máme 3050 záznamů, 5362 loňského roku. Takže přátelé, tyto věci se dějí. Chci vám zde ukázat jedno poslední krátké video. Hasiči bojují s požáry lesa v New Hampshire, které mohly způsobit meteority. Před vznícením požáru řidič z místa oznámil, že viděl meteor letící po nebi, ale úředníci říkají, že zatím nenašli žádné důkazy meteoritu. Ředitel záchranného sboru říká, že se požáry za noc zdvojnásobily až na 20 hektarů. Ano, je dost možné, že právě toto se stalo. Takže Steve, ve zprávách se uvádí, že to neví jistě. Říkají, že to mohly být elektrické ohně z elektrického vedení, ale znovu, všechny ty ohně začaly hořet ve stejný čas při těchto ďábelských vichrech. Nevím, co si myslíš. Abych řekl pravdu, na mysl mi přišlo dost věcí, o které se s vámi podělím. Mám za to, že to vše je úžasné a kazateli Roné, děkuji za průzkum, na kterém pracuješ a pokračuješ a se svými poznatky se dělíš s mnoha lidmi. Jen abyste věděli, připojují se k nám lidé z Kanady, Polska, Kostariky, Hongkongu, Portugalska a Francie. Tyto informace jdou tedy k mnoha lidem. Aby však nedošlo k omylu, neříkáme, že jsme si jisti, že původ ohňů způsobily meteority nebo ohnivé koule. Ovšem fakta ze všech pozorování jsou pro nás velmi významná, proto se jimi zabýváme.
A jak mi osobně pastor Ron říkal, média se v názoru rozcházejí a rozcházet budou. Ovšem skutečností zůstává, že ohně v severní Kalifornii, alespoň v oblasti Napa Valley, souvisí se s hlukem ohňů, které začaly ve stejnou dobu. Ne pouze s jedním ohněm. Ti z vás, kteří znáte naši mediální organizaci Whitehorse Media a nějakou dobu nás už sledujete, víte, že před 2 roky jsme se zapojili do významné a úžasné události v Nashville v Tennessee, kde jsme přednášeli konkrétně o ohnivých koulích a předpovědích pádů ohnivých koulí v době konce. Mnoho výsledků z průzkumu jsme zaznamenali do letáků, které si můžete objednat. Na konci vám ukážu kontakty. Mají název Oheň z nebe. A v těchto letácích přinášíme informace o ohnivých koulích a odhalujeme některé sny, které v raných letech 20. století zažila americká žena jménem Ellen Whiteová, široko daleko známá svým prorockým darem. Zároveň je nejvíce překládanou americkou autorkou všech dob. Široce rozepsala mnoho témat. Její vliv byl popsán v prestižním magazínu Smithsonian Institute Magazine. A právě v letech 1904 a 1906 měla řadu snů, ve kterých dostávala informace o ohnivých koulích, které v budoucnu přijdou na svět a způsobí obrovské škody. Chtěl bych dát na obrazovku její citát a podělit se s vámi o tom, co o jednom ze svých snů napsala. Je vybrán z knihy Poslední události planety Země. Tu knihu zde mám, strana 24. Pokud tuto knihu Poslední události znáte, můžete si ten sen najít. Kniha obsahuje mnoho jejich citátů a referencí na prorocká zjevení, která jsou v krásném souladu s Biblí s pohledem do budoucnosti. Ještě než přečtu to, co vidíte zde na obrazovce, dovolte mi se podělit o další citát. V roce 1897 napsala: poslední scény pozemských dějin budou naplněny válkou. Přijdou nákazy, pohromy a hlad. Vody z hlubin přetečou přes své hranice. Majetek a životy lidí budou ničeny ohněm a vodou. Je naší povinností se již nyní připravit k bydlení v příbytcích, které Ježíš připravil pro ty, kteří ho milují. To je určitě dobrá rada. Příprava našich srdcí, životů, našich domovů. Dále pomoci co nejvíce lidem. Tím vším se můžeme připravit na Ježíšův příchod. Na mé pravé straně teď můžete vidět sen, který měla čtu. V pátek ráno, tento sen měla roku 1906, v pátek ráno, těsně před probuzením, jsem měla velmi působivé vidění. Zdálo se mi, že jsem se probudila, ale ne ve svém domě. Z oken pokoje jsem spatřila hroznou konflagraci. Je zajímavé, že používá toto slovo konflagrace. Když se podíváte na obrazovku, uvidíte definici slova konflagrace podle anglické Wikipedie. Píše se, že je to rozsáhlý oheň, který ničí velké plochy pozemků nebo majetků. A synonyma jsou oheň, požár, plameny, peklo a tím posledním slovem je ohnivá bouře. V severní Kalifornii nepropukl jen jakýsi oheň. Nazývají to ohnivou bouří, což přesně vystihuje její rozsáhlost. Zhluky ohně, které byly těmito divokými vichry umocněny, způsobily zkázu. Vrátím se k citátu od Ellen Whiteové. Na střechy domů padaly velké ohnivé koule a z nich létaly ohnivé šípy všemi směry. Oheň nebylo možné zvládnout. To se přesně stalo v severní Kalifornii. Ty ohně nebylo možné dlouhou dobu zvládnout. Na začátku se jim záchranáři nesnažili vůbec vzdorovat, protože věděli, že toto zastavit nemohou. Hlavním úkolem bylo pomoci lidem dostat se odsud a až potom se vrátili a snažili se oheň uhasit.
Ale na začátku věděli, že toto je nezastavitelné. Žhavily to divoké větry ze severu. Nicméně Ellen Whiteová průběh této apokalypsy před 100 lety viděla. Budou rozsáhlé ohně, budou padat ohnivé koule z nebe, které není možné zastavit. A je řečeno, že vše hořelo a mnoho míst bylo zcela zničeno. Nelze popsat panický strach, který lidi ovládl. Pak jsem se probudila a zjistila jsem, že jsem doma. Ve Whitehorse Media si nemyslíme, že jsme viděli poslední ohnivé koule. Myslíme si, že šlo pouze o malý náznak bez ohledu na to, jak velký rozsah škod oheň způsobil. Ovšem skutečnost je téměř nic oproti tomu, co Ellen Whiteová ve snu viděla. A očekáváme, že svět uvidí daleko větší aktivitu ohnivých koulí. Nemůžeme říci, zda se bude jednat o meteority, protože detaily neznáme, ale zdá se, že tyto důkazy tomu všemu nasvědčují. A dle biblických proroctví všechno dává smysl. Tyto věci budou létat z nebe ve stále větším množství, čím více se blížíme příchodu Ježíše Krista. A za chviličku si řekneme, co o tom říká Bible. Nicméně, věřte nebo ne, těmto pohromám není konec. Je tu další hurikán Ophelia, který se před 2 dny vytvořil nad Atlantikem a zasáhl Evropu. Toto se obvykle nestává. Většina hurikánů, které se tvoří v Karibiku nebo nad Atlantikem, směřují k Americe, ale tento zamířil do Evropy a zasáhl ostrov Irsko. Tato neobvyklá změna vzbudila velké obavy a lidé se ptají, zda to není předzvěst něčeho dalšího. Ophelia je již 10. hurikánem sezóny a blížíme se k rekordnímu počtu hurikánů. Četl jsem, že pokud přijde v této sezóně ještě jeden hurikán, zlomí to všechny rekordy. V jedné sezóně nepřišlo nikdy 11 hurikánů. Vraťme se tedy k naší původní otázce. Co toto vše znamená? Co se to ve světě děje? Proč přichází tato jedinečná série pohrom? Hlavní sekulární zprávy mluví o době konce. Reportéři používají slovo apokalypsa. Píší o nevídané sérii katastrof. O co jde? Proč se to děje? Můžeme najít někde nějaké informace? Ano, zde v Božím slově. Ve starověké Biblii, která je tak relevantní a hovoří o věcech, které se dějí přímo před našima očima. Dovolte mi se podělit o některé texty. Řeknu k tomu jenom několik slov a pak zodpovím na vaše otázky. Vidím, že se na náš YouTube kanál připojuje stále více lidí. Dovolte mi tedy podělit se o pár textů. Pokud máte Bibli a chcete sledovat se mnou, najděte si Lukáše 21. kapitolu. Tato kapitola je úžasná. Je to jedna z kapitol, kde se Ježíš před 2000 lety dívá do budoucnosti na dobu těsně před svým návratem. Lukáš 21. kapitola a verš 11. Ježíš řekl, budou veliká zemětřesení, na různých místech bude hlad a mor a přijdou hrůzy a veliká znamení z nebe. Všimněte si slova znamení. Ježíš řekl, že přijdou znamení. Znamení z hůry, verš 25, a budou znamení na slunci, měsíci a hvězdách, znamení na nebi a na zemi úzkost národu. To slovo úzkost velmi vystihuje život v roce 2017. Jsou to dny plné stresu a úzkosti. A Ježíš řekl, že na světě bude panovat úzkost národů. Bezradných. Originální řecké slovo pro bezradnost znamená bez cesty úniku. Jinými slovy, tu není žádné řešení. Vlády, prezidenti, králové, organizace, Spojené národy. Všichni pospolu nemohou tyto problémy vyřešit. Bezradných před řevem a vlnobitím moře. To zní jako obrovské tsunami. Lidé budou omdlévat strachem a očekáváním toho, co přichází na celý svět, neboť mocnosti nebes se zatřesou. Zdá se, že tu Ježíš popisuje čas,
kdy se lidé budou dívat na různé strach nahánějící věci, které se v přírodě dějí, a budou se v srdci bát před tím, co přichází na svět. Představuji si pod tím dobu, kdy družice, televize, internet, NASA a teleskopy mohou spatřit věci, které budou padat z nebe a přitom uvidí i to, co se děje na Zemi. A čím více se situace bude zhoršovat, tím větší strach a hrůza lidi přepadne. A budou si klást otázku, co přijde dalšího, co se bude dít na Zemi teď. A Ježíš nám říká, co přijde potom. To finální konečné potom, jak jsem četl od jednoho reportéra. Ve verši 27 Ježíš pokračuje. A potom uvidí syna člověka přicházet v oblaku s mocí a velikou slávou. Syn člověka je samotný Ježíš Kristus. Ježíš o sobě říká, že je synem člověka. A potom říká, že lidé uvidí nejen to, co přichází na zemi, ale uvidí přicházet Ježíše v oblaku s mocí a velikou slávou. Když se toto začne dít, napřimte se a zvedněte hlavy, protože se přibližuje vaše vykoupení. Jinými slovy, přijde doba, kdy při pohledu na dění kolem nás budeme vzlížet nahoru k nebi, protože víme, že Ježíš se připravuje na svůj příchod. Druhý příchod je stále blíže. Přibližuje se. To je slovo, které Ježíš používá. Někteří si mohou říci, Steve, hurikány tu jsou už dlouhou dobu. To stejné je se zemětřeseními, požáry, záplavami a tak dále. Jestliže se podíváme na jakoukoliv z těchto pohrom, jsou tu už dlouhou dobu. Proč si myslíš, že toto je skutečně doba konce? Že se nacházíme v době, kdy Ježíš řekl, že jeho příchod je blízko. Jak to víš? Dobře, dovolte mi vám předat několik myšlenek. Nejdříve bych rád přečetl jeden text z Joele. Joel je malá kniha Starého zákona, která také hovoří o době konce. A ve třetí kapitole je tu další citát o době konce, podobné době, ve které žijeme teď. Bible říká v knize Joel, třetí kapitole a třetím verši. Učiním divy na nebi i na zemi, což je podobné tomu, co Ježíš řekl v Lukáši 21. Učiním divy na nebi i na zemi, krev, oheň a sloupy kouře. Jděte do severní Kalifornie a tyto sloupy uvidíte. Sloupy kouře, slunce se změní v temnotu a měsíc v krev, dříve než přijde Hospodinův den, velký a hrozný. Zde znovu vidíme biblický obraz toho, co se bude dít před Hospodinovým dnem, před tím, než Ježíš přijde. Před apokalyptickým koncem, ale zpátky k námitce, že tyto věci tu jsou už dlouhou dobu a že se děly tisíce let. Dovolte mi vám ukázat velmi zajímavý text proroctví v 1. Tesalonickým 5. kapitole. Pokud máte Bibli, sledujte se mnou. 1. Tesalonickým 5. kapitola, verš 1. Mám to nadpis Hospodinův den. Verš 1 říká, o časech a dobách vám není potřeba nic psát, bratři. Jinými slovy, co se týká konkrétního času, období, přesný měsíc, přijde Ježíš na jaře, v létě, na podzim, to nevíme přesně. Ale verš 2 říká, sami dobře víte, že Pánův den přijde jako zloděj v noci. Myšlenka zloděje znamená neočekávanou dobu. Bude to neočekávaná událost. A pak si všimněte verše 3, který říká, když lidé budou volat pokoj a bezpečí, jinými slovy, hej, toto se už děje pěkně dlouho, to není žádná novinka. Když lidé budou říkat pokoj a bezpečí, tehdy na ně náhle přijde zkáza jako porodní bolesti na těhotnou ženu a jistě neuniknou. Zamysleme se nad tím. Pisatel Pavel přirovnává to, co se děje před příchodem Ježíše, před Hospodinovým dnem, k porodním bolestem přicházejícím na těhotnou ženu. Zavzpomínejme si trochu. Moje manželka čekala dvě děti. Máme dvě děti, Seta a Abby. A když žena počne a miminko v ní začne růst, tak se to miminko zjevně hned nenarodí.
Obviously, there's still a 9-month period. Je tu stále 9měsíční doba čekání. A když se blížíte ke dni narození, ke dni porodu, tak začnou porodní bolesti. Porodní bolesti a kontrakce se rychle stupňují. A pak je jich celá řada. A miminko se narodí. Takže ta myšlenka porodních bolestí, kterou Pavel v první knize k Tesalonicenským používá, podporuje myšlenku, že tu přijde stupňující se série kontrakcí a porodních bolestí, které se budou dít na zemi těsně před Hospodinovým dnem. A řeknu vám, že my vidíme rostoucí počet těchto pohrom. Když se jen podíváte na zprávy, o které jsem se s vámi podělil, média tomu říkají pohromy ze všech možných a různých stran. Jedinečná série událostí, která je nevídaná. Obrovské bouře, jedna po druhé, zemětřesení, ohně, vraždy. Ukážu vám víc, co na to říká Bible. Pokud chcete, můžete být skeptičtí, tak jako byli lidé za dnů Noe. Nevěřili Noemovi, mysleli si, že potopa nikdy nepřijde, ale přišla. A my jsme také přesvědčeni, že Ježíš přijde, poněvadž vidíme kolem sebe spoustu důkazů o tom, že opravdu žijeme v apokalyptickém čase. Žijeme v době konce a nebude trvat dlouho a Ježíš se vrátí, jak Bible říká. V této souvislosti je tu ještě další text k Římanům 8. kapitola, verš 22. Pavel znovu používá vyjádření porodních bolestí. Toto je zajímavé. Římanům 8.22 píše: Víme přece, že celé tvorstvo až dodnes společně sténá a pracuje k porodu. Když porovnáte tento text s 1. Tesalonicenským 5 a spojíte si to dohromady, zjistíte, že ty porodní bolesti, o kterých Pavel mluvil v epištole k Tesalonicenským před dnem Ježíšovým, jsou zvláště tyto kontrakce, které v přírodě vidíme, v onom přírodním světě kolem nás. Je zde napsáno, že celé tvorstvo až dodnes bude z těchto porodních bolestí sténat. To mi říká, že uvidíme stupňující se sérii křečí v přírodě a že toto jsou znamení, která ukazují, že Ježíš Kristus znovu přijde. Takže bod číslo 1 nám představuje znamení přirovnaná k porodním bolestem, jež nám ukazují, že Ježíš se připravuje přijít a že opravdu žijeme v době před Božím dnem. A chci se dotknout druhého bodu. Řeknu vám, oč se jedná, a pak se podíváme do knihy Job. A sice, tato znamení nás připravují na další okolnosti. Vracíme se k původní otázce. Proč? Proč se dějí tyto smrtelné pohromy s ničivostí ohně? Tato znamení nás upozorňují na fakt, že Bůh pomalu stahuje svoji ochranou ruku nad tímto světem. A to je důvod, proč vnímáme stupňování katastrof kolem nás. Nyní se tedy podíváme do knihy Job. Někteří učenci říkají, že Job je první biblická kniha, která byla napsána. Nejstarší biblická kniha, kterou máme. Je velmi zajímavé, co se v této knize 1. a 2. kapitole stalo. První verš říká, byl muž v zemi Úsu jménem Job. Tento muž byl bezúhonný a přímý, bohabojný a odvracející se od zlého. Toto je důležité. Jobův charakter byl prosycen čistotou a spravedlností. Byl to dobrý člověk. Job miloval Boha, nenáviděl zlo, držel se dál od zlého, žil zbožným životem. A potom nám Bible v 6. verši předkládá zvláštní obraz. Nastal den, kdy přišli boží synové, aby se postavili před Hospodina, mezi nimi přišel také Satan. Zde tedy ďábel přichází na nebeské radní shromáždění. A byli tam různí představitelé, kteří představovali své země. A Bůh říká Satanovi, a ty přicházíš odkud? Z jaké ty jsi země? The Lord said to Satan, from where do you come?
Which territory are you from? A verš 7 odpovídá, Satan Hospodinu odpověděl, z obchůzky na zemi. Jsem z planety Země. Země je planetou pod mou nadvládou. Adam a Eva podle Genesis 3. kapitoly zřešili a tím se Satanovi dostalo určitého privilegia nadvlády a svolení, aby tuto planetu řídil. A říká tedy, z obchůzky na zemi, z procházení po ní sem a tam. Hospodin se pak Satana zeptal, jestli pak jsi všiml mého služebníka Joba, neboť není na zemi jemu podobného, muže bezúhonného a přímého, bohabojného a odvracejícího se od zlého. A Satan na to Hospodinu odpověděl, bojí se snad Job Boha bezdůvodně? Jako by říkal, Bože, no víš, Job ti slouží jen proto, že ty ho chráníš, dáváš mu dobré věci. Kdybys ho nechránil, viděl bys, co se bude dít. Verš 10. Což pak ty jsi jej neohradil, říká ďábel. Jinými slovy, nedal si kolem Joba bariéru nebo ochranou zeď? Což pak ty jsi neohradil jej, jeho dům a všechno, co má ze všech stran? Takže tři věci. Job sám, rodina a jeho majetek. To vše Bůh chránil, protože Job byl spravedlivý. A potom ďábel říká, avšak vztáhni nyní svou ruku a zasáhni vše, co má. Určitě ti bude do tváře zlořečit. Co to je za ďábla? Říká, bude ti zlořečit. Nemiluje tě nesobecky. Miluje tě, protože mu dáváš všechny ty dobré věci. A tak Bůh na výzvu přistoupil. Verš 12 říká, Hospodin řekl Satanovi, lev vše, co má, je ve tvé ruce. Pouze na něho ruku nevztahuj. A Satan odešel z Hospodinovy přítomnosti. A písmo říká, že Bůh dovolil, aby Job a jeho rodina byla pod Satanovou mocí. A když čtete dále, je to velmi zajímavé, už jen ve světle toho, co se děje dnes. Verš 13 říká, nastal den, kdy jeho synové a dcery jedli a pili víno v domě svého prvorozeného bratra. A tu přišel k Jobovi posel a řekl, skot právě oral a oslice se pásly vedle něj. V tom vpadli šebovci, pobrali a služebníky zabili ostrým meče. Unikl jsem pouze já sám, abych ti to oznámil. Tady vidíme skupinu vrahů, kteří vraždí nějaká zvířata a některé Jobovi přátelé. A potom verš 16 říká. Ještě mluvil, když přišel jiný a řekl, Boží oheň padl z nebes, zapálil ovce i služebníky a strávil je. Unikl jsem pouze já sám, abych ti to oznámil. Takže nejdříve máte vrahy a pak máte ničící oheň. A dále se píše, ještě mluvil, když přišel jiný a řekl, Chaldejci, kteří dělají podobnou zhoubu jako šebovci, zabíjeli ostrým meče. Unikl jsem pouze já sám, abych ti to oznámil. Verš 18 říká, přišel jiný a řekl, tvoji synové a dcery jedli a pili víno v domě a hle, silný vítr se přihnal přes pustinu a opřel se do čtyř rohů domu. Ten se zřítil na ty mladé a zemřeli. Unikl jsem pouze já sám, abych ti to oznámil. Máme tu tedy tři různé pohromy. Když Bůh do určité míry bere svou ochranu a dává Satanovi moc nad Jobovou rodinou a nad jeho majetkem, přichází vrahové, zničující oheň a přichází velká ničící bouře. Není to zajímavé? Nejsou to ty samé věci, které jsme viděli za poslední dva měsíce v této jedinečné sérii pohrom? Měli jsme v Las Vegas sprchu kulek letících z 32. patra? Měli jsme hurikány ze všech stran? Měli jsme v mnoha státech ohně, včetně Kalifornie? A o témže hovoří i sama Bible. Vrahové, bouře a ohně. Chceme si tedy položit tuto otázku.
Mohou se tyto věci dít dnes? Je možné, že to, co se děje dnes, je důkaz toho, že Bůh čím dál více odebírá svou ochranu, svou bariéru ochrany nad planetou Zemí, protože lidstvo jedná jinak než Job? Job byl spravedlivý, bál se Boha a nenáviděl zlo. Dělal, co bylo správné. A Bůh ho chránil. A když si lidé vyberou opačnou cestu, když se Boha nebojí, když ho nenásledují, nezachovávají 10 přikázání, nepřivlastnili si dobré principy, tak Bůh na přímce času stále víc odebírá svou ochranu z bezbožné planety, která se řídí všemi směry, jen ne těmi božími. Podle toho, co vidíme, věříme, že přesně toto se děje. Teď bych vám rád přečetl několik dalších citátů z knihy Velký spor. Někteří z vás ji už četli. Tuto knihu napsala také Ellen Whiteová v 19. století. Opět zde popisuje budoucí události. Pastor Ron ten citát dá na obrazovku a můžete ho sledovat se mnou. Velký spor, strany 589 a 590. Poslouchejte pozorně, je psáno. Aby uchvátil nepřipravené lidi, působí Satan také prostřednictvím přírodních živlů. Studuje tajemství přírodních dějů a všechny své síly soustředí na ovládnutí živlů. Pokud mu to Bůh dovolí. Když mu bylo dovoleno, aby udeřil na Joba, vidíte, tato kniha se rovněž vrací k tomu, co píše Bible. Je založena na Bibli. Popisuje děj u Joba první kapitoly. Pokračuji ve čtení. Job okamžitě přišel o stáda, služebnictvo, domy, děti. Stíhalo ho jedno neštěstí za druhým. Dozvídáme se zde nejen to, co se stalo Jobovi v první kapitole knihy Job, vraždy, vítr a oheň, ale také to, že sled událostí byl rychlý. A to též vidíme i my. Rychlý sled pohromy za pohromou. To je tedy další paralela. A poslechněte si toto. Bůh chrání lidi před silami zla. Křesťanský svět však pohrdá Božím zákonem. A není to pouze křesťanství, které neprojevuje tolik pozornosti 10 přikázáním, ale také sekulární svět, všichni, kteří přestupují Boží zákon. A pak je napsáno, a Pán učiní přesně to, co slíbil, odejme ze země svá požehnání, přestane chránit ty, kdo se bouří proti jeho zákonu a kdo učí a nutí druhé, aby činili totéž. Satan vládne nad všemi, které Bůh přestal chránit. Některé z takových lidí zahrne přízní, bude jim všemožně pomáhat, aby tím prosadil své záměry. Na jiné zase sesílá utrpení a přitom se snaží je oklamat a přivést je k přesvědčení, že to na ně seslal Bůh. Když se stanou ty zlé věci, Satan přichází a přesvědčuje lidi, že Bůh je zlý, je tvrdý, proto se tyto věci dějí, zatímco za scénou je sám ďábel. Čtěme dál. Satan se lidem představuje jako velký lékař, který umí vyléčit všechny jejich nemoci. Je to však právě on, kdo přináší nemoci a neštěstí, až se celá velká města mění v trosky a poušť. Stejně působí i dnes. Slyšíte to? Stejně působí i dnes. V neštěstích a pohromách na moři a na souši, ve velkých požárech, což je stejný výraz, který jsme četli ve snu Ellen Whiteové. A co se stalo v severní Kalifornii? V pustošivých vichřicích, v hrozných krupobytích, v bouřích, záplavách, cyklónech, přílivových vlnách, zemětřeseních, na všech místech a tisícerými způsoby projevuje svou moc. A v knize Job jsme četli, Hospodin řekl Satanovi, hle, vše, co má, je ve tvé ruce. Bůh dovolil, aby Jobova rodina a majetek byl pod Satanovou vládou. Byla to zkouška pro další generace dokázat, že na světě mohou být lidé, kteří se Boha bojí a milují ho nejen proto,
že jim dopřává, ale proto, že je dobrý. A když budete číst Jobovu knihu dále, dočtete se, že Job za to všechno zlé neobvinoval Boha, nehřešil slovy, zůstal bezúhonný a pevný v Bohu. Vraťme se však ke knize Velký spor. Satan tisícerými způsoby projevuje svou moc, ničí úrodu, což má za následek hlad a bídu. Znečišťuje vzduch smrtelnou nákazou, která přináší smrt tisícům lidí. Zajímalo by mě, zda má smrtelná nákaza nějakou souvislost s kouřem a smogem, kdy se i těžko dýchá. A teď si poslechněte toto. Píše se zde, tyto katastrofy budou stále častější a rozsáhlejší. Budou narůstat jako porodní bolesti planety Země. Rány přijdou na lidi i zvířata. A je tu citát z Izáše 24, kde je psáno, truchlit, vadnout bude země. Nejvznešenější z lidu země budou chřadnout. Což jsou pyšní lidé země. Zhanobena je země svými obyvateli, neboť přestoupili zákony, změnili nařízení, porušili věčnou smlouvu. Izáš tedy ukazuje důvod, proč se země hroutí. V kontextu celé kapitoly říká, že lidstvo je pyšné, poskvrňuje sebe i Boží zemi a přestupuje Boží zákon. Toto říká prorok Izajáš ve 24. kapitole ve verši 4 a 5. Mám tu ještě jeden citát z knihy Velký spor. Strana 614 hovoří o starozákonní době. Jediný anděl usmrtil všechny prvorozené v Egyptě. To je v biblické knize Exodus. A naplnil zemi smutkem a nářkem. Také když David přestoupil Boží příkaz tím, že nechal sečíst lid, způsobil jediný anděl strašnou zkázu jako trest za jeho hříchy. Připomíná mi to anděly, kteří zničili Asiřany v knize Izajáši. Najdeme mnoho takových příkladů, kdy Bůh rozkázal andělům konat dílo zkázy kvůli velké bezbožnosti. Exodus je jedním z nich. A pak je zde dále napsáno, moc, kterou uplatnili boží andělé ve starém zákoně, uplatní, až to Bůh dovolí, také zlí andělé. Bůh tedy buď přikáže, nebo dovolí. Může seslat soudy, pokud vidí, že lidé přestoupili vrchol bezbožnosti a je to nezbytné, ale může také odejmout svou ochrannou ruku a dovolit ďáblovi použít jeho ničící zkázu a moc, protože lidé odmítli Boha poslouchat a zachovávat jeho zákon a důvěřovat jemu a jeho ochraně. Moc, kterou uplatnili boží anděle, uplatní, až to Bůh dovolí, také zlí anděle. Tak, jako dovolil ďáblovi zkoušet Joba. A pak je v této poslední části napsáno, tyto síly jsou již připraveny. Chci, abyste o tomto opravdu přemýšleli a vzali si to k srdci. Tyto síly jsou nyní připraveny. A pouze boží svolení jim brání v tom, aby mohli zahájit dílo všeobecné zkázy. Bible mi tedy říká, že jakýkoliv pokoj a radost, které v tomto světě máme, je zde pouze díky našemu milujícímu stvořiteli, který nás chrání od sil zla, které by nás ve vteřině zabily. Okamžitě by nás zničili. Tuto uklidňující zprávu jsem předal svým dětem i manželce. Pokud si klekneme a modlíme se a děkujeme Bohu za jeho ochranu a péči, jeho dobrých andělů, Bůh kolem nás staví ochranou zeď. A potom moje milá 9letá dcerka může jít večer klidně spát a beze strachu. Můj 13letý syn může udělat to samé. Ani já se svou manželkou nejdeme večer spát se strachem ze smrti. Důvěřujeme Bohu a díky Bohu za ten pokoj, který máme díky jeho ochraně. Ovšem Bible předpovídá, že lidstvo se bude nadále odvracet od konání Boží vůle a jeho dokonalého plánu a dokonalého zákona a s přibývajícím časem bude Bůh odvracet svou ochranu a tím pádem začne ďábel konat své dílo zkázy.
A to je realita, kterou právě teď vnímáme při pohledu na dění ve světě a sledování událostí, které se staly za poslední 2 měsíce. Ještě pár textů a pak odpovím na vaše otázky. Jeremiáš, 6. kapitola a verš 19. potvrzuje to, co je napsáno v knize Velký spor. Chci poznamenat, že tyto pohromy jsou znameními, že Ježíš se přibližuje ke svému příchodu a jsou zde také znamení, která ukazují, že Bůh stahuje z tohoto světa svou ochranu, protože lidstvo se poddává zlu a rebelii a přestupuje jeho zákon. Měl bych znovu připomenout, že trpí i nevinní, což je tragické. Job byl také nevinný a Bůh dovolil, aby byl zkoušen. I my, ač Bohu důvěřujeme, můžeme trpět při zemětřeseních nebo ohni nebo v záplavách, tak jako mnoho dalších spravedlivých trpí, tak jako Job, který byl spravedlivý. Bůh si však přeje, abychom zůstali ve skupině těch, kteří se drží v bezúhonnosti. Abychom přeze všechno trápení Boha neobvinovali, abychom ho neproklínali a nespílali mu do tváře, ale abychom mu přesto všechno důvěřovali. Job později říká, i kdyby mě zabil, budu mu důvěřovat. A na konci života Bůh Jobovi vše vrátil, znovu mu dal, co mu bylo vzato. A nad tomu nadmíru požehnal. A to stejné Bůh udělá i nám, pokud trpíme. Pojďme tedy do Jeremiáše 6.19. Slyš, země, hle, přivedu na tento lid zlo, ovoce jeho úmyslů, protože nenaslouchali pozorně mým slovům. A můj zákon tím pohrdli. Proč tedy přichází smrtelné pohromy? Proč Bůh tyto věci dovoluje? Slyš, země, zde je odpověď. Slyšte, lidé, zde máme odpověď. Je to proto, že lidstvo obecně odmítlo Boha, odmítlo jeho slova a jeho svatý zákon. A proto se to vše děje. Proto tedy dává Bůh svolení pro tyto zemničící kalamity. 2. Petrova, 3. kapitola. Už jsem skoro u konce. Bohu díky, že tu nejsou jen zlé zprávy. Nechci vás v tomto webináři stresovat. Chci vás konečně probudit. A doufám, že vás Bůh přesvědčí o době, ve které žijeme a povede vás Duchem Svatým k pokání a víře v Ježíše. A dám vám naději. Tady příběh nekončí. To, co vidíme kolem nás, není konec cesty. Není to vše jen osud a beznaděj. Bůh má nádherný plán na znovu stvoření nebe a země, aby nám dal úplně nový domov, pokud se ho budeme držet jako Job a vytrváme. 2. Petrova, kapitola 3, verš 10. Bible v 2. Petrově 3.10 říká, že Pánův den přijde jako zloděj v noci. V něm nebesa s rachotem pominou, prvky se žárem uvolní a země a její činy budou spáleny. Takže to není jen Santa Rosa v severní Kalifornii a část jižní Kalifornie a různá místa po světě, kde tyto ohně vznikají. Jednoho dne bude celá země hořet. Bůh se zbaví každého hříchu a zla a zbaví se také i ďábla. Verš 11. říká, když se toto všechno rozplyne, jací musíte být ve svatém způsobu života, a zbožnosti vy? Jací lidé musíte být? Jaký musím být já? Měli bychom být jako Job, bát se Boha a žít život bez poskvrny a nenávidět zlo, protože zlo je zlo a dobro je dobro. Měli bychom milovat dobro a nenávidět zlo, protože je to tak správné. Žít ve svatém způsobu života a zbožnosti my, kteří očekáváme a urychujeme příchod Božího dne. Kvůli němu se nebesa rozplynou v ohni a prvky se žárem roztaví. Ve verši 13 se píše, podle jeho zaslíbení očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Haleluja, já se tolik těším, tak moc se na to těším. Miluji život na severu Idaha, kde žijí, miluji zahradu, kterou máme, ovocné stromy a všechny dobré věci, které mě a mé rodině Bůh dal, ale vím, že tento svět není můj poslední domov. Mám jiný domov, lepší domov, o mnoho lepší.
A uprostřed mých osobních zkoušek mi tato naděje pomáhá jít dál. Ještě jednou, podle jeho zaslíbení očekáváme nová nebesa a novou zemi, ve kterých přebývá spravedlnost. Haleluja. Bůh bude mít úplně nový svět, kde bude jenom dobrota a láska a pravda a laskavost a všechny dobré věci. Všechna zvířata budou přátelská. Moje děti se na to těší. Teď máme dva psy, tři kočky, dvě rybky a ptáčka. A děti se opravdu těší na ten den, kdy se všechna zvířata po celém světě budou přátelit a kde se budou moci posadit na lva a hrát si se žirafou a všemi nádhernými věcmi, které má pro nás Bůh připraveny. Verš 14 říká: Proto, milovaní, očekáváte-li tyto věci, vynasnažte se, abyste jim byli nalezeni v pokoji, bez poskvrny a bez úhony. Bez úhony. Přesně jako Job. Bůh v těchto posledních dnech vytváří Joby, kteří rozumí velkému sporu mezi dobrem a zlem, kteří už teď rozumí, zpětně můžeme číst knihu Joba. Job tomu nerozuměl, ale my teď víme, že ďábel způsobuje tolik zkázy a že Bůh chrání svůj lid, když ho následujeme a že má pro nás připravené dobré věci. Skoro poslední verš. 2. Petrova, 3. kapitola. A můžete to vidět na obrazovce. 2. Petrova, 3. kapitola. A na konci této kapitoly říká úplně poslední verš toto. Rosťte v milosti a poznání našeho Pána a záchrance Ježíše Krista. Jemu, jen jemu, buď sláva i nyní, až do dne věčnosti. Amen. No, není to nádherná pasáž? Bible zde mluví o milosti Ježíše. Ano, všichni jsme zřešili, všichni jsme nebyli jako Job. Ano, všichni jsme přestoupili Boží zákon. Ano, všichni jsme žili jinak, jen ne bez úhony. Ale milost, Boží milost, je pro nás dostatečná. Ježíšova milost je tu pro nás. On nás miluje. A pokud jsme ochotni se rozhodnout dát mu své životy, obrátit se k němu, kát se z našich hříchů, jeho milost smije všechny naše hříchy a Ježíš nás obleče do dokonalého bílého šatu spravedlnosti. A obejme nás svou náručí lásky, ve které má na rukou jizvy po hřebech stejně tak, jako na nohách, které budou v nebi připomínkou hříchu. A tyto jizvy na Ježíšově těle jsou znamením krutosti hříchu, které ďábel způsobil dokonce i bezhříšnému Božímu synu. Zvláště jemu. Takže buďte dobré mysli. Ježíš vás miluje a před námi je dobrá zpráva. On přijde, nebude tu navěky jen katastrofa. Nerad to říkám, špatnou zprávou je, že přijde více katastrof a budou se stupňovat, ale dobrou zprávou je skutečnost, že po skončení vší té hrůzy, když se prach po tom obrovském požáru země usadí, bude vše fantastické a tehdy si už ani nevzpomeneme na bolesti a utrpení, kterými jsme prošli v tomto životě. Na obrazovce vidíte materiály, které nabízíme. Zmínil jsem se o letáku Oheň z nebes. Máme dva letáky, máme přicházející Boží soud, kde se mluví o 10 přikázáních a Božím zákonu a o všem, co se děje ve společnosti a co se odehrává ve světě a také milosti a Ježíši Kristu, který je láska. A pak také máme Oheň z nebe, kde jdeme více v detailech o snech, které měla Ellen Whiteová počátkem 19. století, kdy viděla ohnivé koule letící z nebe a velkou zkázu a nezastavitelné ohně. A očekáváme, že se takových věcí bude dít víc v době před námi. Také zde máme malou brožuru o Božím soudu. Naším přesvědčením je, že nakonec, ať už Bůh pošle soudy nebo odvrátí svou ochranu a dovolí ďáblovi dělat to, co dělá, to znamená zabíjet, vraždit a ničit, že toto vše je pod hlavičkou spravedlivých Božích soudů, aby upoutal pozornost lidí a vedl nás k pokání a přivedl nás zpět k sobě. Takže máme letáky a máme malou brožuru. Toto je úžasné prozdílení. Můžete si je objednat z Whitehorse Media, nejsou drahé. Čím více si jich objednáte, dostanete lepší cenu, můžete je lehce rozdávat.
Lidé se o to zajímají. Řeknu vám, že právě teď, v době právě prošlých katastrof, lidé jsou stále více otevření a mají zájem o malý leták nebo malou brožuru, aby si mohli přečíst něco, co jim pomůže rozumět tomu, co se v tomto světě děje. A my chceme dělat svůj díl práce. O tom všem je Whitehorse Media. Smysl tohoto webináře je sdílení informací a povzbuzení všech ke konání toho, co můžete udělat, dokud ještě zbývá čas. Tento leták, přicházející Boží soudy, jsem poslal všem svým příbuzným. Zvláště při ohnivých katastrofách v Los Angeles. Napsal jsem jim, prosím, přečtěte si to a uvědomte si, že tyto hrůzy se budou stupňovat a čas ubíhá. Potřebujeme poznat Ježíše. Po skončení webináře zpřístupníme webový odkaz na toto video a lidé, kteří neměli možnost sledovat toto živé vysílání, si mohou kliknout na odkaz a mohou se na to podívat. Takže tento program je natáčen a bude dostupný pro mnoho dalších ke sledování a ke sdílení s druhými. Doufáme, že se nám díky Duchu Svatému a Božímu vedení podaří pomoci mnoha lidem k probuzení, aby změnili své životy a připravili se na setkání s Ježíšem. Teď mám prostor na vaše otázky. Náš program nyní trvá skoro hodinu a 20 minut. Nevím, jak dlouho ještě budeme vysílat, ale podívám se do počítače na otázky. Jsou tu lidé ze státu Kanada, Polsko, Kostarika, Hongkong, Portugalsko, Francie, státy USA. Sharon píše, děkuji pastore Steve, rádo se stalo, Sharone. Jsem rád, že to mohu dělat. Neříkal jsem všem, přinejmenším vám, kteří nás sledujete, že jsem měl velmi náročné léto. Procházel jsem skutečnými boji a zkouškami, ale Pán Ježíš mě vším provedl a jsem velmi rád, že tu mohu být a sdílet tyto informace. Máme tu mnoho lidí. Ondřej Derol píše, amen, amen, amen. Paul, děkuji, pastore Steve, pokoj tobě. Děkuji i vám všem. Podívejme se však na nějaké otázky. Tady nás někdo zdraví z Austrálie? Jiný zase píše, právě jsem chtěl jít spát, ale teď ne. Takže otázky, dívám se, co tu máme. Dobře. Tady je jedna z Portugalska. Pastore Steve, myslíte si, že tyto události jsou Božím trestem na brzy končící svět, nebo to může být Satan manipulující složky země, aby vytvořil devastaci? Myslím, že už ses na tohle téma v jiném webináře ptal a mám za to, že jsem na tuto otázku už odpověděl. Jen zopakuji, že věříme, že toto jsou Boží soudy pro planetu. A soudy přichází v obměnách. Velký spor 589 a 590 říká, že ďábel jedná jako v dobách Joba. Bůh buď seslal potopu, nebo oheň na Sodomu a Gomoru, anebo dovoluje ďáblovi zkoušet člověka tak jako Joba. Všechno toto dopouští k probuzení lidí. Jsou to znamení k přicházejícímu konci světa. Takže ano, důrazně věříme, že Ježíš přijde. Nevíme kdy, neurčujeme data. Nikdy neuvidíte nikoho z Whitehorse Media, že by určoval termíny. Chceme být lidmi, kteří zachovávají biblickou rovnováhu a dělají to, co Bůh chce. Další otázka od Sisi. Jsou toto soudy přímo od Boha, nebo je to uvolnění čtyř větrů, kdy je nepříteli dáno svolení škodit, protože lidé se od Boha odvrací? Toto je podobná otázka. Ve zjevení 7. kapitole verši 1 až 4 mluví Bible o čtyřech andělích držících větry, dokud nebude Boží lid zapečetěn. A když bude zapečetěn a připraven, budou tyto větry síly uvolněny a všechno se zblázní. Ještě jsme nic takového neviděli v porovnání s tím, co přijde. Tyto ohnivé koule, pokud ty ohně způsobily, jsou téměř ničím oproti tomu, co čeká tento svět. Já nevěřím, že Bůh už ty větry pohrom spustil. Ovšem, jak vidíme, andělé začínají stahovat svoji ochranu. To pull back their hands. And this revelation chapter 7
Zjevení 7. kapitola nám říká, že boží mocnosti dobra chrání tuto planetu. Čtyři rohy země reprezentují celý svět. To znamená, že kdyby nás Bůh nechránil, byli bychom mrtví. Takže nevěříme, že by už síly pohrom byly úplně uvolněny, ale přijde to. Dobře. Liny píše, pastore, během soužení v době, kdy budou křesťané pronásledováni a zabíjeni, mohl by se podělit o to, co říká Bible? Zdali bychom měli proti našim útočníkům bojovat a bránit se nebo jim neodporovat? Liny, na našem webu máme knihu Bludy doby konce, která popisuje téma soužení. Teď nemáme možnost jít do detailů. Ovšem ve Whitehorse Media věříme, že boží lid projde závěrečným soužením. Ale budeme ochráněni Bohem tak, jako byli ochráněni Izraelité v Egyptě, když kolem nich padalo 10 ran. Přinejmenším byli ochráněni při posledních 7 ranách, což je paralelní se zjevením 16. kapitolou, kdy dopadne posledních 7 ran a boží lid bude ochráněn. Takže věříme, že tu budeme. Co se týká toho, zda bojovat proti, či ne, osobně si myslím, že ne. Pokud by se dnes v noci někdo vloupal do mého domu a zaútočil na moji manželku a děti, neseděl bych jen tak a jen se nemodlil. Snažil bych se moji rodinu chránit, tak to bych to udělal já. Ale pokud bychom byli pronásledováni ve jménu Ježíše, pokud bychom se postavili proti znamení šelmy a přišlo by na nás pronásledování, pokud bychom trpěli pro spravedlnost, myslím, že bychom měli důvěřovat Bohu a nechat dovolit to, co se stane. Jinými slovy, neodplácejte a nebojujte. Ježíš řekl, že když vezmeme meč, od meče zemřeme. Daniel se nebránil, dovolil svým nepřátelům, aby ho vhodili do lví jámy. A Sidrach, Mizach a Abdenágo se také neprali s vojáky, kteří je zatýkali a posléze je vhodili do ohnivé pece. Ale protože byli věrní, Bůh v ohni tyto tři přátelé ochránil. Ježíš přišel do prostřed ohně a ochránil je. A Daniel, jak říkám svým dětem, spal tu noc klidně na přátelských lvích polštářích ve lví jámě. Je to prosté. Když přijdou poslední dny a budeme pronásledováni pro zachovávání Božího zákona a budeme následovat Ježíše Krista a nepůjdeme následovat znamení šelmy, Bůh nás ochrání. A pokud neochrání, tak se přidáme k mučedníkům, kteří v dějinách o život přišli, ale kteří dostanou na nově stvořené zemi slavnou odměnu. Takže dobrá otázka. Dobře, podívejme se, co tu máme. Josef píše. Dobré odpoledne. Pozdravy ze San Diego. Lucio také zdraví. Hledám tu otázky, je těžké je najít, protože tu přichází celá řada komentářů. Tady je otázka. Kde se nacházíme v biblickém proroctví? Jsme blízko konce? O tom bych se mohl rozpovídat. V Danieli 2. kapitole máme proroctví a podle něho se nacházíme v chodidlech sochy. Když se podíváme na jiná proroctví, vidíme, že andělé pomalu uvolňují větry pohrom. Stupňují se porodní bolesti, ale neznáme den ani hodinu. Rimundo píše, Židé mohou být dobrými posly. Jak je můžeme oslovit? Ptám se, protože jsi Žid. Bůh ti, kazateli Steve, žehnej. God bless, Pastor Steve. Děkuji. Máme DVD s názvem Konečný Pesach, které je konkrétně pro oslovení Židů. Na webu máme více materiálů. Máme malou brožuru s názvem The Quest of the Jew, která je také dobrá na rozdávání Židům. Mám v příbuznosti mnoho Židů a můj tatínek je také Žid, ale také věří v Ježíše Krista. A můj bratr také roste ve víře. Mám další příbuzné, kteří rostou v poznání Ježíše. Ne všichni, ale mnoho z nich. A za to jsem velmi vděčný. Moje maminka nedávno zemřela.
a nebyla věřící. Nicméně většina rozvíjí víru v Krista. To je dobré. A máme materiály pro sdílení se s Židy. Věříme, že Bůh Židy miluje, miluje Židy i pohany. Ježíš byl Žid. Většina učedníků byli Židé. Nový zákon byl napsán Židy. Ve skutečnosti byli téměř všichni učedníci Židé. Lukáš, který psal, byl jediným pohanským pisatelem ze všech novozákonních knih. Nebyl Žid, ale většina novozákonních pisatelů byla Židy. Bůh miluje Židy a chce je oslovit dobrou zprávou, že Ježíš je jejich mesiáš a zaplatil na kříži cenu za všechny naše hříchy. Podívejme se tedy dále. Pastore Steve, myslíte si, že jsme vstoupili do malé doby soužení, nebo jsme už za ní? Velká doba soužení nastane, až andělé uvolní větry pohrom a vše se roztrhne. Daniel 12, verš 1 popisuje čas soužení, kterého nebylo. Nevěříme, že jsme k této době už přišli. Až dojde k velkému soužení, bude každý rozhodnut. To je po období znamení šelmy. To je poté, co se dveře nebe uzavřou a lidé buď budou na boží straně nebo ne. S Ježíšem nebo bez něj. A začnou padat rány, padne 7 posledních rán na ty, kteří přijali znamení šelmy. Ten čas ještě nepřišel a jestli se už nyní nacházíme v malé době soužení před velkou dobou soužení, nechci říci, že 100% ano. I když si myslím, že to není daleko. To, co jsme viděli v posledních 2 měsících, mě říká, že se věci budou zhoršovat a že se k tomu času blížíme. Sharon se ptá, měli bychom se přestěhovat na venkov, pokud tam ještě nejsme? Bůh vás musí vést, co byste měli dělat. Neříkáme lidem, co by měli dělat. Neříkáme, že jsme božími ústy, abychom vás nabádali k tomu, co byste měli teď dělat, jestli prodat svůj dům nebo ne. Ale ti z nás, kteří na venkově žijeme, jsme vnímali boží vedení přestěhovat se na venkov. Venkovský život je určitě bezpečnější, vezmeme-li v úvahu dění kolem nás. V porovnání s tím, kde jsme bydleli v Los Angeles, bydlíme nyní s rodinou na velmi tiché ulici. Je to mnohem bezpečnější a zdravější. Vzduch je lepší. A to prostředí je také lepší pro náš duchovní život, protože nás neobklopuje tolik pokušení. Pokud máte děti, bydlení na venkově je pro ně velkým přínosem. Můžete být v užším kontaktu s přírodou, můžete se za to modlit, ale my věříme obecně řečeno, že Bůh volá svůj lid k životu na venkově a k bydlení na místech, která jsou pro něj lepší a ovzduší je zdravější. Je jednodušší přiblížit se k Bohu, pokud jsme obklopeni přírodou. Města jsou dnes velká. Vyrůstal jsem v Los Angeles a je to obrovské město. Bůh potřebuje lidi v Los Angeles a v Berlíně a v Praze a v Brně. Musíte se modlit a Bůh vás povede. Dobře, další dotaz. Je čas opustit města. Zásadní otázka, pokud vás k tomu Bůh vede a máte možnost, tak čím dříve, tím lépe. Jestliže zůstanete ve městě a okolnosti se budou nadále zhoršovat v tempu, které vnímáme, bude posléze těžké až nemožné dostat se ven. Viděli jste ty zácpy, kdy se lidé snažili ujet před přicházejícími hurikány? Pokud jste zablokováni ve městě, bude pro vás život daleko bláznivější a více nebezpečný. My si myslíme, že je to dobrý nápad. Ale nebudeme vám říkat, co dělat. Dobře, Terry se ptá, změní se kompletně náš charakter před příchodem Krista? Kdy to bude dokončeno? Dobrá otázka. Osobně si myslím, že budeme růst po celou věčnost. Rozvoj charakteru nekončí. Ale Ježíš si přeje, abychom v tomto životě zvítězili nad hříchem. Chce, abychom zachovávali Boží přikázání už v tomto životě.
Zjevení 14.12 říká, zde je vytrvalost svatých, ti, kteří zachovávají Boží přikázání a mají víru Ježíšovu. Bůh hledá zachovávatele přikázání tak jako v knize Job, tak jako o Jobovi řekl, že byl bez vady a byl spravedlivý, bál se Boha a nenáviděl zlo. Víte, pokud máme ve svém životě zlé hříchy, teď je čas se jich vzdát. Pokud máme vady charakteru, teď je čas nechat Ježíše Krista, aby nás svou milostí změnil. Verš, který jsem četl ve 2. Petrově 3.14 říká, vynasnažte se, abyste jim byli nalezeni v pokoji, bez poskvrny a bez úhony. Takže věřím, že nám Bůh může dát vítězství nad hříchem, abychom mohli opravdově zachovávat jeho přikázání a žít život bez poskvrny tak, jako žil Job. Satan nás může vyzývat k hříchu a to je to, co dělá, je vyzývatel, ale Bůh řekl, Satane, viděl jsi mého služebníka Joba? Podívej se na něj, je tady a je opravdu bez poskvrny. A Satan se vysmál a začal svou spoušť proti němu. To mi říká, že Bůh může mít lid, kteří ho následují do poslední tečky. Toto je moje odpověď. Další otázka. Kazateli, co si myslíš o setkání letos 31. října, kdy evangelikáni a katolíci se dohodnou, že je konec reformace? Dobrá otázka, myslím si o tom hodně. Dnes je středa 18. října. Za týden od zítřka, což bude ve čtvrtek 26. října, budu v centru televizní sítě Three Angels Broadcasting Network, televizní síť Tří andělů v Illinois. A budu mít interview v živém přenosu buď s Danny Shelton, nebo s C.A. Muriem. Už jsem tam byl několikrát. A téma má název 500 let od Lutera a poslední krize země. A právě dnes jsem zaregistroval velkou událost, která se uskuteční v Kansas City od 26. do 28. října s názvem Kairos, což znamená je čas na akci. Bude to obrovské setkání v Kansas City s charizmatiky a evangelikány a katolíky a ortodoxními i židovskými mesiánskými věřícími, kteří se setkají za účelem uzdravení ran rozdělení a přijdou k sobě v jednotě ve jménu Ježíše. A já věřím, že jednota musí být založena na pravdě. Když čtete Jana 17, Ježíš se modlil, aby učedníci byli jedno, ale v Janovi 17.17 řekl, posvěť je svou pravdou, tvé slovo je pravda. A pravá jednota v Kristu je jednota založená na písmu, založená na Božím slově a my nebudeme dělat kompromis. Myslím si, že hnutí sjednocování s Římem je velkou chybou, obrovskou chybou. Nemám čas jít do všech detailů, které známe ve světle proroctví. Můžete si přečíst knihu Bludy poslední doby. Je na našem webu. Bludy poslední doby v sekci knihy. A pojednává o reformaci a biblickém proroctví, Danieli 7, Malém rohu, Zjevení 13, Šelmě, Zjevení 17, Matce Smilnic a Bůh říká, vyjděte z ní, můj lidé. Zjevení 18, verš 4 a je zde skutečnost, že Řím se od doby Lutera nezměnil. Před 500 lety, 31. října, 1517 Luther přibyl svých 95 takzvaných tezí na vrata kostela ve Wittenbergu v Německu. A to bylo jiskrou pro reformaci. A 500 let poté připadá na 31. říjen 2017. Takže církve oslavují 500. výročí reformace. A tato událost v Kansas City má oslavit 500 let od reformace a další výročí, ovšem je zde něco, o čem moc lidi neví. A budu o tom mluvit v interview na 3ABN. Že rok 2017 je také výročím 100 let od zjevení Panny Marie v Portugalsku ve Fatimě. A katolická církev nabídla odpustky těm, kteří půjdou do Fatimy během stoletého výročí, jež připadá na rok 2017.
A Luther zveřejnil svůj protest, který byl proti odpustkům, kdy katolická církev prodávala odpustky. Pokud jste jim dali peníze, aby mohli stavět kostel svatého Petra, mohly vám být odpuštěny všechny vaše hříchy jen tím, že jim dáte peníze a mohli jste vykoupit lidi z očistce. A skutečnost je taková, že římskokatolická církev stále vydává odpustky. A dělají to tento rok při připomínce na 100. výročí zjevení Panny Marie. Nevěřím, že by tato zjevení byla od Marie, nebo že by se Marie zjevila. Opravdu nevěřím, že to byla Marie. Věřím, že to byl ďábel, démon personifikující Marii. A že je to masivní svod. Takže římskokatolická církev stále nabízí odpustky. Římskokatolická církev stále věří v očistec. Římskokatolická církev se stále modlí k Marii a svatým. Ale Bible říká v 1. Timoteovi 2:5, že je pouze jeden prostředník mezi Bohem a lidmi, člověk Kristus Ježíš. A je celá řada biblických důvodů, že římskokatolická církev, přestože mnoho katolíků je upřímných, se velmi vzdálila od biblické pravdy. From Bible truth. And I believe God has a lot of Catholics. A já věřím, že Bůh má mnoho katolíků, které oslovuje a velmi je miluje. A snaží se je vést k Bibli a k Ježíši Kristu. Nicméně, byla to dobrá otázka. A pokud chcete, tak vás zvu ke sledování živého přenosu mého interview ode dneška za 8 dní na 3abn.org. Můžete si otevřít webové stránky Free Angels Broadcasting Network. Interview bude o Lutherovi, reformaci dnes, římskokatolické církvi, znamení šelmy, o pokračování reformace, že reformace není mrtvá, je stále živá a my chceme být její součástí. Právě jsem dostal signál, že máme skončit. Chci vám poděkovat za to, že jste se připojili na webinář z celého světa. Mám tu celou řadu komentářů. Ahoj Marku. Marek píše, Steve, vítězství, amen. Pamatuji si na Marka z Lübecka. Docela dost jsme si dopisovali. Robert a Daryl, je vás tu tolik. Pokud bych měl čas, strávil bych s vámi více času. Ale uděláme to znovu. Nebylo pro nás těžké dát tenhle pořad dohromady. Děkujeme Bohu za všechno zařízení a zaměstnance, s kterými spolupracuji, za tým lidí, kteří zde v Priest River, Idaho jsou. Pravděpodobně víte, že Whitehorse Media je služebností, která operuje vírou. Jsou to vaše modlitby a vaše příspěvky, které nám pomáhají jít dál, abychom tuto službu mohli provozovat. Děkuji tedy, že jste součástí tohoto dění a děkujeme a chválíme Boha. Přečtu jeden poslední text a na závěr se pomodlíme. Pokud chcete číst se mnou, najděte si Žalm 46. verš 1. Chci to uzavřít povzbuzujícím veršem v době hrozné devastace. A chci vás povzbudit k modlitbám za lidi, kteří jsou uprostřed těchto ohňů. Ti, kteří ztratili domy, přišli o všechno v jižní a severní Kalifornii, v Houstonu, na Floridě, v Portoriku. Je tolik lidí, kteří trpí důsledkem těchto katastrof. Chceme vás povzbudit v modlitbách za ně. A modlete se i za sebe a za nás, aby nám Bůh nadále dával sílu dělat podobné webináře. V době, kdy přibývá katastrof a stupňují se, chceme být napříjmu a jednat o velkých problémech a sdílet se o Boží slovo a lásku Ježíše Krista s co nejvíce lidmi. Žalm 46, verš 1 říká, Bůh je naše útočiště i síla. Chceme, abyste se přes všechny zlé okolnosti stále dívali na Boha, ne na člověka. Bůh je naše útočiště a síla. Ve všelikém soužení pomoc vždycky hotová. Doba soužení se stupňuje. Bůh pečuje o svůj lid a on nám pomůže. Někteří z nás můžeme zemřít v bouři nebo ohni, ale Bůh nás neopomene. A jindy zase způsobí zázračné věci a převede nás přes všechny hrůzy, ať se stane cokoliv. Pokud důvěřujeme Bohu, přijdeme na to, že je útočiště a síla v každém soužení. Již brzy budeme s ním a spolu navzájem v lepší zemi. Kéž ten den přijde co nejdříve. Modleme se.
Drahý nebeský Otče, drahý Bože, děkuji ti za příležitost být zde a sdílet tvé slovo s tolika lidmi z různých míst po celém světě. Společně se modlíme a jsem si jist, že se mnoho lidí modlí právě teď se mnou. Prosíme tě v Ježíšově jménu, abys byl s lidmi ve světě, abys byl se svým lidem. Pomoz nám sdílet Boží pravdu a Boží slovo a Boží lásku, dokud ještě máme čas. Buď s těmi, kteří trpí v důsledku těchto pohrom. A kéž Ježíš přijde brzy a vezme nás domů. Modlíme se v Ježíšově jménu. Amen.